Kam si na to, skéro? Už je pryč, ty vole. Zaplať pámu, svině jedna. Víš, jak se chová úplně nechutně, ty vole. No, ještě jsme ho zvolili. Takový pocit jsem ještě neměl, to ti můžu říct. No jo, ale tak... Ty vole, co to přijde za sračku, ty vole. Já jsem ti říkal, že máš koupit ten párek v rohlíku. Ale cože? No já jsem ti to říkala, prostě jsem ti to říkala. Hele, proč nejíš? Jíš taky. Teď ti říkají, že nechutná. Ale chutná. Se na to prostě... Jenom prostě nemám hlad. Ty vole, ty se fakt hrozně smetuješ, ty vole, vždycky. Jdi už fakt do prdela, ty vole. Víš co? Poliv si prdel. Já na tebe budu srát. Jo? Jako to se vůbec nelíbí, ty vole, jako. Myslím, že nejvíc se podívej tamhle. Vypěš se to. Tak hele, já ti to vemu a prodávám to a komu za to uvedí. Ne. Já potřebuji na FED. Ne, na to vůbec nemyslí. Vůbec na to nemyslí.